Takže čaute lidi, já vás zdravím u mojego 16. dílu. Asi tady sám. Koukám, už tady už není. Takže vrhneme se všechce. Tady si dáme nějaký úkol. Dáme si za máme X, ale to by se mohli co houbičku. Dostal jsem tady kupon. No, 2 kupóny, 1 na 20 a 1 na 30, ale už strašně dávno. Se na toho nevšiml na e-maily. A zkusíme do arénu. No to nevím, či dál. To nevím, tak málo, ježiš. Nevadí. Zkusíme dát arénu. Podný. Že se vylepšíme. Tak. Prosím, porazím ho. Nechám to celé běžet. Prosím. Nekrýt. No tak kola jsem ještě pěkně. Ale víc kritiku, kdyby tam padlo, tak bych ho dal. A chtěl kryt. Jakně. Ty vole. To musím vydržet do 90 000 HP. Ty vole. To mě poser. To ne. Dáme za hubu. Prosím. Fajn. Tak. Fuck you. Určitě nepadne žádný kritik, to mám jasné. Budu kritik, jak ne, aspoň něco. Ale to toho nedám. No, vždycky kritik, lesně věc, jeden. Zase to do 30 hub. Že on neznášám toho draka. Prosím, musím ho dát. A to ještě ostalo nádherně! To ještě nádherně ostalo! Yes! Ozře, to jste level 5! Jo! Nice! Yes! Musíš si zatleskat. Jo! Toto je druhý účet na S13. Elfy. To je tento účet robím bratrancovi, dám mu to asi až bude taky level 40 a pokud by to chcel hrát, keď ne, no to se nechám do videí. Jako je celkem silný a těším se na 10. level, lebo podzemka už čekají. Ale jsem strašně rád, že mi padl. Jo. Toto je level na... toto je svět na S1. No toto je S1. A mám tady nový look. Sice je na štěstí, ale dobrý, epický. Ale jsem za něho dost rád. Jako... Nevadí, že je naštěstí, ale aspoň nějaký epic. No, už mám 3 epiky, ale tyto 2 už asi vymením. Ale nemám za co. No, promiňte, že to tak seká, ale to se nejde, lebo mám těch shakesů zaplý moc. Ještě teplý. A toto je Patrikové LP na S9. Dal jsem tu dost
Dal som tu 2 podzemka, podzemné, len jeden epic, všechno 4 opasek, ale jeden opasek je lepší, tak ja som tu vydrž 6. A šetril som si tady goldy na epic event. Ale včera jsem to se bude vypínat, protože jsem byl na fotbalovém tréninku. Před chvíli jsem se vrátil. A ještě aj doufám, že toto video bude mít úspěšnost. Nějakou větší. Lebo padlo ťažké pozemko, to jsem ho už doma nemohl dát, ale že strašně dlouho. A já jsem ho dával asi týdeň a včil. Konečně se to podarilo. Yes. Jsem to strašně rád. Já se zajímal si takhle hned. Nejdu sobie LP, no za komandéra. Ale dal jsem mu tak 3 kritiky, alebo nevím koľko. Možno aj 1, ale yes. Strašně rád. Ale keby mi ten dal kritik, ja bych sa si pokakal. Toto je S22. Tam mám určite kvadrigový LP look. On porazil 4 podzemka, dostal 4 epiky, z toho 1 epik na všechno a ináč na 3 staty má. Dostal helmu na 3 staty, tričko na 3 staty, dalšie tričko na 3 staty a boty na všechno. Ešte zbroj nedostal. A má tam smrtku. A tu by sme mohli poraziť. To by sa mohol dať. Čakaj, hrozně to je ľahké. Do koľko ubíral. Strašně málo, já ubírám potom více. Já pojďme kritik. Okay. Pum. No, přeskočit. Já si nějaký shake vypnem. S1. Asi S9 vypnem. Fiho asi teď vypnem. Takže budeme na 3 shakesoch. No, ten internet byl rychlejší. Ale strašně to tu laguje. Já se musím znovu refreshnout stránku. No, a mám 40% štěstí. To je velmi dobré. No, tady je. Nevím, či silná, alebo ťaž... Oho! Ještě to byl nočný vůl. To je ťažké. A sice má sílu, ale... Ježišmaja! Ježiši, to není možné. Čo? Musím to... Nechám sa to celé prejsť. Vorne vyhnutí, boom, kritik. Sice málo ubíram, ale mohel bych sa dostať. Keby dal moc vyhnutí. No čo, to už je rýchlejšie. To je rana. Tak rana je moje 2, no len tak 3 ešte. Poď kryt. Ale krytuj. Ešte. To sú rany. Yes! Podľa mňa určite nebude lepšie.
Ale jest pięknie. W tento diel je podzemka. Jest. Surát. Pěkně, ale. Pěkně. Čo tam je smrtka, tá bude ťažká, strašne. To je na celú. Počkej, tento, keď to máš. Nebude ten lepší. No, není. Je o moc lepší. Ten luk mi podal úkoly. Že aj tak dobre. A presne mi padal na najmenej minút. Čo už som sa zadal. Nic. Dám sem nosítka. Alebo ešte ne. Na vetrak sa to nebude podľa mňa dobré. No, aj kašem. Asi dáme nosítka. Áno, nosítka. A ešte tam je luk. Len na inteligenciu takto nic. Nelaguj. Sorry. To minút, to už mám. Nedostal som houbičku, ale nevadí. 8. A včera mi padla od posledného podzemí z... No, štvrté podzemí a posledný mi padla mapa. Takže je výborne. Mne zatím padal z tých všetkých na všechno len jeden epic a to byl prsten, ale taký slabý, že jsem ho tuším ani neměl. Pošle nějaký klíček. Klíč. Tady je. Ne, zaklíč. Dáme si toto. Mám se ještě na podzemí. To už mám. Ano, a to už mám. Tady je 114, 118. To je válečník. Na inteligenci, takže tam bude asi podľa mňa aj ťažší. Koľko sa ešte koľko má života. Dá si ešte zbraj na inteligenciu. Dúfam, že som mu neprodal. Dobre, máme tady. Proste sla. Tam ako má som více inteligencie, ale len vyskúšam podzemko, no poďme na Gurguna, to nevím, podľa toho, jak budeme mať asi života. Keď budeme mať mod, tak kašľu na ňo, pôjdu na... Skúsim ho dať. Aha, tak to je moc života. To je strašne moc. Neviem ani, že koľko je budú ubírať, ale málo podľa mňa. Neuberuj výtek. Co to je za kritik? To si zem robíte prdel.
Čak to je, tak to ona by da jednu radu aj po mne. To nedá. Jednu radu určite ne, ale... Ty vole, počkaj. Kebyže mi nedá kritik... To už môže veľký kritik. To mňa poser! To mňa poser! To ne, to fuck, the fucking bitches. Fuck! Ježiš, žiadam tú houbičku zase ďalší. To není možné, není možné! Není možné. Sem ju nedal. Ja sem ju nedal. Musím dávať samé kritiky. Musím kritik. Aha. Promiňte. Nejak sa mi zrušil prístup na internet. Promiňte, na chvíľu si tu len to video aj asi to len stopnem. Lebo to už môže byť aj konec. Ešte natočím aj jedno video. Takže to bude druhý part. Takže lidi, čo sa s vami loučím. A za chvíľku tam vyjde aj druhý part. Čau, čau.